Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa a podíváme se na nějaké žhavé novinky kolem Shopaholic Adele, protože to vypadá, že se jako rozešla s Renem a definitivně je tím pádem bezdomovec. No a tady celá tato událost má takovej prequel v podobě toho, že jako prostě tady Adéla odpovídala na nějaký inzerát, na pomocnou uklízečku a jako trošku se to zvrtnulo. Pojďme se na to podívat. Díváme se na Jacoba, o kterým nevím naprosto nic. Pně nastup i hned, pohybová náročnost, velký počet schodů na pro... Tedy kromě toho, že vypadá jako kdyby fyzi mu vypadaly přes noc vlasy. Pracoviště, tak tím si úplně nejsem jistý u Adely, protože ta neujde 100 metrů bez jakože nějakého velkého problému. Takže v letní a zimní sezóně pracoviště... Jako pro Adélu je problém obecně cokoliv, takže to bych úplně neřešil. Dobře, jako já tady vidím, že jsem padnul jako na další exemplář, ze kterého se mi asi bude lehce chtít zvracet, takže si to dáme rychlejc. Pracovní doba především o víkendech, příležitostný uklid a údržba apartmánu, recepce venkovních, prostranství areálu rezortu, příprava boxu pro úklid apartmánu, kontrola apartmánu po úklidech, externí pracovníky, doplňování inventáře a vedení inventurních seznamů skladu. Ježišmarja, Adéla něco organizovat, pane bože, jen ton. Hala všude, může vlastně nonstop, že vlastně dnes a denně. Hele, jako takhle, Adéla podle mého názoru jako nikomu nelhala. Ona ho reálně milovala. Jo, jako to je na tom to nejsmutnější. Že je to taková jako mírně psychopatická láska a jako celkově prostě láska v intencích jako Adélina mentálního věku 10 až 12 let, to je jako jiná věc. Ale podle mě jako Adéla nelže. Já nevím, jak moc je René hloupej. Jo, jako některé jeho nedávné činy napovídají, že docela hodně. Ale realita je taková, že René jako prostě Adélu od začátku měl na čísla a jako poměrně hodně to nepopíral, abych tak řekl. Takže jako prostě nemyslím si, že jako prostě René se v Adéle nějak zklamal. Jo, jako podle mého názoru je to z jeho strany spíš jako lehce orchestrated, že jako, jak se to vůbec řekne česky, zinscenovaný, jo, jako zrežírovaný by se taky dalo říct, kdy prostě dospěl k závěru, že z Adély už vymandelil tak nějak všechny čísla, který z ní vymandelit mohl a jako prostě teď je na čase udělat Adélce pápa, protože jako prostě koho konec konců zajímá nějaká Adéla, když z ní už ty čísla mít nebude. Potom byl ještě stream s Kopačkou, kde jako to prostě spolu řešili, jo, jako padlo tam 50 různých otázek, ani jedna odpověď a jako celkově to bylo prostě takový, jakože to na mě působilo dojmem, že pro Reného to už nějakou chvíli je uzavřená záležitost. Jo, jako prostě tak, takovej ten přístup, jako hele, já jsem si na ní už odběry nahrabal, jo, jako prostě já už tady mám splněno, jo, jako tak co po mně vlastně chcete? Nějaké odpovědi, to si když tak jděte za Adélou. Jo, jako takhle to na mě působilo. Mě třeba něco opravdu vyžadovala by dělala a víme, jak to skončilo u Pepy, že on po ní taky něco vyžadoval. Nemyslíte nějaký intimní věci, když na to asi taky mohlo dojít, každopádně nejspíš prostě na Lutu už bylo hodně, jelikož nejspíš René. Intimní věci, to si úplně nemyslím. Že měl René bokovku, to je jako v podstatě jisté. Že s tím byla Adéla srozuměná a nedělalo jí to problémy, taky. Proč by pro boha po Adéle měl chtít tohleto? Dá se vlastně říct, že měl Adélu úplně na všechno, kromě toho. Zrovna tak pochybuju, že po ní chtěl, aby vařila. Jo, jako prostě to je takový, já nevím, já bych řekl, že Adéla je pro Reného prostě marketingový koncept, kterému tímto skončila produktová životnost. Tečka. A teď to uděláme tím způsobem, že jako si tady Jacoba mutneme, protože jako mě lehce vadí a kurz čtení si dáme s Cicerem. Děkuju strašně moc, proč mi pomáháš? Tak říkala si na TikToku, že hledáš práci. A teď ještě tu vošípkový růžence. Jako,
Pokud je Adéla tak zoufalá, že hledá práci, tak to vypadá, že se to doma asi fakt vyhrotilo. René už asi dlouho nevydrží tohle všechno platit sám. René spíš už dlouho nevydrží mít tě doma. Jo, jako to bych viděl jako kritičtější bod. Našla si něco? Ten TikTok ti asi moc nevydělá. Adéla, nemáš... No, neviděla. Hlavně je tady jeden drobný problém. Jak se ukázalo, tak Adéla jako prostě pořád ještě dluží daně za loňský rok, kdy vydělávala těch 100 000 měsíčně. Jestli z tohohle má letos platit daně, když jako prostě vydělává zlomek toho, tak bude mít asi opravdu vážný problém. Našla si něco? Ten TikTok ti asi moc nevydělá. Dělá. No, tak jako hele, moc nebo málo. Nevydělá jí dost, jo, to bych asi viděl jako nejzásadnější problém. Adélo, a nemáš někoho, kdo by tě k sobě vzal? Už je vidět, co se u vás děje, víš, jak to myslím. Tak jako, hele, upřímně řečeno, většina lidí... kromě Adély, takže jako prostě řekněme, že lidé s IQ 70 a více, tak jako to prostě vidí už nějakou dobu. Napíšu na tu práci, děkuji. A víš, jak je to s ubytováním? A mohu tam mít psa? Píšou to tam v inzerátu, co jsem ti poslala. OK. Takže paní tam psala, že píšou to tam v inzerátu, co jsem ti poslala. Potom mi tady paní poslala nějaké informace, pomoc na klízečku, to jsme si dělali na začátku. O té pozici, to asi nemá smysl číst, prostě uklid a věci okolo toho, to asi jako všichni chápeme. Potom mi tady dokonce napsala jízdní řád, jak by se tam mohla dostat, když ona ví, ta paní sama žádala se, jelikož ta paní ví, že se dala vždycky vymlouvat na nějaké problémy, třeba na spoje a celkově. Opět jako typická Adéla. Normálně jako prostě furt jen samý výmluvy a když jí člověk ty výmluvy jako prostě rozbije tím, že jí i ty jízdní řády jako prostě pošle do toho messengeru, tak jako výsledek je, že Adéla opět vymyslí nějaké výmluvy. Jo, jako prostě kdo má ještě čas, nervy, náladu a tak dále Adéle pomáhat? Já nevím. Ale evidentně se takoví lidé stále ještě najdou a Adéla na to sází, jako hodně na to sází. Ale tohle to jako na mě působí dojmem, že tady jako prostě asi docházejí kandidáti, protože zaprvé to vypadá, že Adéla jako opravdu seriózně o nějaké práci uvažuje, tedy jako seriózně na její poměry, což jako prostě naznačuje, že dokonce i u Adély jako v hlavě, jo, prostě přišla nouze na kozáky. A to už teda jako je opravdu co říct, když si Adéla uvědomí, že jde z tlustejch do tenkejch. To je první věc a druhá věc, že jako prostě dobrovolníci podle mého názoru došli, jo. Já nevím, jako prostě kde najde Adéla domicil, jako u koho dalšího, poté co jí René vyhodí, nebo pravděpodobně už vyhodil. Jo, jako já to nevím. Zatím to vždycky bylo tak, že Adéla jako vždycky měla nějaký eso v rukávu. Ale jaký eso to bude tentokrát, tak to jsem jako teda opravdu zvědavej. Když paní přijede limuzinu v Libajech, tak ona do té práce nepůjde, protože bude hlava. Takže paní ukázala ty spoje, že se tam může dostat. Ano. Jako přesně tak, jako prostě to si nepomůžeš. Jo, jako naposíláš jízdní řády, Adélu rozbolí hlava. Jo, jako doneseš jí prášky na hlavu, Adéla dostane španělskou menstruaci. Doneseš jí prášky na menstruaci, jo, jako ty jo, normálně Adéla ti skočí ze schodů a doláme se, aby do té práce nemusela. Jo, to je prostě takový, já nevím, no, jako hele upřímně řečeno, kdo jsme tohle nedělali, když se nám nechtělo do školy. Ale to nám bylo 8 let a dělali jsme to naší mámě. Je to teda i s ubytováním, že bych tam mohla mít i pejska, děkuji za tu práci a nepotřebuju nějaký kontakt. Potřebuju. Jasně. Je to tam napsané. Tak tahle ta piruetka jako Adélce úplně nevyšla, ale jako nebojte, budou další. Ubytování částečně hrazeno. Tak to bude problém, hele. Ubytování jako musí být hrazeno úplně, no. Je to v aplikaci práce za rohem. Nemám tu aplikaci, překvapivě, tyjo. Tak si ji musíš stáhnout, je zdarma. To by blbej neřek.
ještě, že má ta Adéla takové vytrvalé rádce. No, ale abych tam mohla mít i pejska a svoje věci, a hlavně, aby v tom ubytování byla i kuchyň, všechno jako v bytě, tak jako za prvé, Adélo, nevím úplně k čemu ausgerechnet tobě bude kuchyň, když jako prostě působíš dojmem, že kuchyň je tvůj totální arch enemy. Jo, jako myslím si, že normálně i bajkonurský kosmodrom by ti jako doma byl platnější než kuchyně. Jo, protože pravděpodobnost, že někdy poletíš na ISS, je zhruba srovnatelná jako pravděpodobnost, že někdy něco dobrovolně uvaříš. Jo, jako Bencek tě k tomu jako podle všeho celkem zkoušel dotlačit a výsledek je, že si mu dvakrát udělala jako mletý maso, který si pravděpodobně záměrně udělala tak nepoživatelný, aby ho odradila a on už příště neotravoval. Jo, jako takže to je první taková drobná hnídopišská poznámka. A jako za druhé prostě, abych tam mohla mít i pejska, svoje věci, aby v tom ubytování bylo to, aby v tom ubytování bylo ono. Normálně prostě jako vyjednávání o pracovní pozici ještě ani nezačalo a Adéla jako prostě už si klade podmínky. Jo, jako to je prostě typická Adéla, to je celá ona. Jo, jako já, kdybyste to náhodou někdo nevěděl, já teda pevně doufám, že nikoho tak tupého jako tady na tomhletom videu mít nebudu, ale kdyby náhodou, tak taková jako malá rada jako ostříleného stratéga, který jako různá vyjednávání má zmáknutá do posledního detailu. No, jako do posledního detailu úplně ne, ale řekněme, že vím takové základní věci, jako že není úplně dobrý nápad klást si podmínky v jednání, které ještě ani neprobíhá. Jo, jako prostě normálně přijít někam a jako místo pozdravu si začít klást nějaký omezující podmínky, jako prostě není dobrý nápad, jak tu protistranu navnadit na nějakou širší spolupráci. Jo? V pozici Adély je to už jako vyloženě nerozum. Jako prosím tě, kuchyň, všechno jako v bytě, osobní věci, pejska, zapomeň na to. Ty jsi v situaci, kdy potřebuješ, aby to mělo 4 stěny, strop a ideálně taky podlahu, ale jako podlaha je opcionální, protože jako udusaná hlína ti jako provizorium prostě musí stačit. Jo, jako ty prostě budeš ráda, když ti nebude pršet za límec. Jo? Ty máš jediný štěstí, že je momentálně léto a jako prostě ten týden až 14 dnů jako na zadním sedadle zhnisánu kuskus jako snad nějak přežiješ. Jo, jako když říkám přežiješ, tak to myslím doslova. Jo, jako že tam prostě nechcípneš. Kdyby byl globálně oteplený březen a jako prostě teploty pod nulou, no tak už s tím budeš mít problém, protože jako pro člověka tak nezvyklého snášet jakékoliv útrapy, je to normálně jako o zmrznutí nebo minimálně o pořádnej zápal plic. Jako se kterým by tě hospitalizovali, takže bys vlastně měla střechu nad hlavou. Jo, jako ono prostě... Kde ti Bůh přibouchne dveře, otevře ti okno. Jo, jako taky pravda. Nikomu jsem nic neudělala. A teď ještě tu o sněhurce, Adélko. Jo, jako normálně okrádání invalidů, jo, jako podporování Honzíka v posílání hejtrů, jako prostě do těch komor, který se nepoužívají jako skladovací prostory. Jo, jako Franky Goes to Hollywood, Mobčátko, jo, jako nic, za nula bodou, jo. Úvěrový podvody, nic, neplacení daní v takovém rozsahu, že jako se o to zajímá kriminálka. Nic ti to neříká, jo, jako určitě si nikomu nic neudělala. Já ti hele nevím. Jen řeší furt to Morče, jako Morče bylo hodně velký fuck up, ale jak vidíš, tak vymyslím i zajímavější věci. Jsi jako spokojená, jo?
za mě, jako mohl bych ji pokračovat. No, co jsem dala k popelnici a králíka do lesa, to je ten problém. A počkej, tyjo, ty zdala králíka do lesa, teď jako králíka do lesa dal šopaholik Davča, ne? A Morče taky nechal zmrznout Davča, tak jako prostě ty se najednou, hele, dozvídáme věci, tyjo. Já už jsem si myslel, že Adélka je v podstatě nevinná a ona se takhle blbě smyčne. Nerada bych, aby si něco dal ven. Skutečnost, že tady ty zprávy čteme, jako dost jasně naznačuje, že tomuhle tomu požadavku asi nebylo úplně vyhověno. Mě to jako úplně fascinuje, tyjo. Normálně prostě Adéla vždycky v těch soukromých zprávách říká, nedávej to ven, já bych byla strašně ublížená, jo, jako ty jsi moje kamarádka, mě by to hrozně mrzelo. Potom ty zprávy líknou, opět vždycky, a Adéla se hrozně diví, tyjo. To je takovej problém tomu člověku zavolat, jako zavolat telefonem, jo, prostě hezky postavu vzít telefon a použít ho jako telefon, jo, bez nějakých messengerů a podobných blbostí pro zoomery, jo, to je prostě takový, jako, jasně, že i ten rozhovor si ten člověk může nahrát, ale ve srovnání se screenem DMek už je to jako poměrně netriviální, jo, jako já jsem se z důvodů, které tady nemá cenu rozebírat, poměrně dlouho zabýval tím, jako jestli existuje nějaká použitelná aplikace na nahrávání telefonních rozhovorů, nic moc jsem nenašel, jo, jako takže prostě takových aplikací je milion, ale aplikací, které by jako ten rozhovor zpracovaly v mnou požadované kvalitě, jsem našel velmi málo, konkrétně nula, jo, jako takže možná, že tohle by byla cesta, Adélo, no. Víš, ono to všechno není tak, jak vy si myslíte. Ne, Adélo, ono je to horší. Tak z toho budu mít normálně spánkový paralýzy. Jsme tu jak dvě spolubydlící, nech si to pro sebe. Jako, to byla snad podstata, ne? Z Rendovy strany minimálně. Napíšeme si, až skončíš stream, jak to víš, to nevím, v jakém je kontextu, skončíš stream, jasně, něco ti napíšu, ale prosím, neřeš to na streamu, jenom si to přečti. Tak tomuhle požadavku nevím, jestli bylo vyhověno, ale úplně bych se nedivil, kdyby taky ne. Včera mi řekl, že vím, jak to je, že ke mně nemá žádný city, že spolu spát nebudeme, že mi chtěl jenom pomoct. Jasně. A to byl ještě velmi, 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 velmi citlivej. Kdyby to otevřeně řekl tak, jak to reálně je, tak by řekl, že chtěl pomoct sobě. No. Takže jako Adéla prostě, tyjo, jako něco ti napíšu, ale prosím, nečti to na streamu. Anakin, you're breaking my heart. Jo? A přitom, kdyby tušila, jak zlý je to mezi nima ve skutečnosti, no tak jako by úplně zapomněla na to, že by se tohle nemělo řešit na streamu. A ty jsi k němu něco cítila? No samozřejmě, o tom už jsme se tady bavili, jo, jako to je na tom právě to smutný, že jako prostě Adéla vždycky něco cítí k těm biznismenům, který si na ní chtějí nahastlit tiktokový odběry a jinak je jim úplně ukradená. Jako prostě ona ta zlá, zákeřná, manipulativní mrcha je ve skutečnosti jako prostě tyjo postava jak ze Shakespeareovy bouře, jo, jako prostě docela tragický osud. Ty jsi k němu něco cítila? Jo. Takže tě tam má jako obrázek. Představa Adély jako obrázek je jako docela děsivá. Setrváme-li u klasiků, tak jako možná něco jako kresby Žistáva Dorého k Dantovu peklu. Takže jste spolu nespali. Dobře, tady to je ta méně nechutná část. Ta představa, že někdo s Adélou nespí, je docela příjemná. Zejména, když ten někdo jsem já. Nevím, co mám dělat. Asi já už nevím, co si mám myslet. Myslím tě, Adélo, nemysli. Ve tvým případě je tento proces krajně riskantní s nepředvídatelnými výsledky.
Ráno ani třeba neřekne ahoj, kdy vstává do práce nebo tak. Hele, Adélo, upřímně řečeno, já mít doma něco jako ty, tak ne, že jako neřeknu ahoj, já řeknu vypadni. Jo, takže tohle to je ještě velmi, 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 velmi pozitivní scénář. A teď už ho to nebaví? Já velmi vážně pochybuju o tom, že ho to někdy bavilo. Jo, jako takže ne, že bych se divil. Asi ne. Asi ne. A hlavně prosím tohle nikomu neříkej, to se nesmí nikdo dozvědět. Protože kdyby mě vyhodil, já nemám kam jít, nemám nic. To je dost, že ti to došlo, Adélo. A že jsi v téhle situaci prakticky třetí rok, tak jako a došlo ti to teď, a že to není úplně v richtiku, tak jako to si uvědomuješ? Jako úplně ne, že? Ještě jsem brečela. Nikdo ti na to není zvědavej, Adélo. Jo, jako prostě tvoje krokodýlí slzy definitivně a neodvolatelně nezajímají ani kliku od záchoda. On mi řekl ještě, řekně to si klidně fňukej, na mě to neplatí. Jako, je to tak, no? Co víc k tomu říct? Tak dlouho se chodí se džbánem provodu, až je holub na střeše, jak to říká to staré švédské pasloví. No, to je jako prostě takový, hele, tak dlouho si, Adélo, svoje okolí emocionálně vydírala svými jako prostě mentálními breakdowny a předstíranými záchvaty pláče, až na to tvoje okolí přestalo být zvědavé. To je překvapení. A v sobotu jede na TikTok sras a já budu zase celý den v bytě. Budíš to přáno vám oběma. Mám takovej pocit, že minimálně ty si nic lepšího nezasloužila a on vlastně taky ne, protože když si tak představím, jak asi bude vypadat průměrný TikTok sraz s účastí ksichtů, jako jsou Renda a Kopačka, tak jako prostě zlatý sezení doma a koukání do holí zdi. Tam aspoň nechytíš žádnou lákavou kožní chorobu, což na TikTok sraze jako teda opravdu vyloučit nedovedu. Já ti říkal, ať si dáš pozor, aby tě nevyužil. A on Adélu využil. To je překvapení, tyjo. Jako Adélu využil úplně každej za minimálně posledního půl roku. Včetně mě, což je trochu smutný přiznat, ale je to tak. Jo, jako prostě já to naprosto regulérně beru tak, že to, že budu mít na týhletý reakci nějaký čísla, tak jako prostě Adélině marné, z mého pohledu víceméně bezcenné existenci dává jakýsi smysl. Je to toxic? But true. No. Takže jako prostě Adélu využil naprosto každej. Nevím o nikom, jako prostě půl roku zpátky, kdo by Adélu nevyužil. Jo, jako prostě poslední, komu jakž takž věřím, že Adélu měl i na jiné věci, než aby se zviditelnil, je jako prostě šopaholik Davča. A i tam je to jako s velkým otazníkem, protože tam se to podle mě dost vyvíjelo jako s průběhem toho vztahu, kdy Davča jako postupně začínal chápat, jaký bič si na sebe upletl a jako po které straně je jeho krajíc reálně namazán. Jo, takže prostě možná se dá říct, že rok zpátky Adélu využívali naprosto všichni. Přiznejte se, kdo jste čekal, že René ji využije? Já jsem teda ohromně překvapený. Já tam nemůžu jet jenom kvůli tomu, že prostě ohledně mě něco na internetu, že bych tam dostala. Adélo, mám dvě zprávy. Jednu dobrou a jednu špatnou. Ta dobrá je, že bys tam nedostala. Ta špatná je, že je to proto, že za to reálně nikomu nesojíš. Jen prosím všechno, co ti píšu, neřeš veřejně. Děkuju. Já jsem regulérně smutnej, tyjo. Já už jako prostě... Já to nemám jak ironizovat. Tyjo, jako prostě mě došly jedovatý aforizmy. To se mi nestává. On si musí uvědomit to, že já nemám nikoho a nemám třeba s kým jít ven nebo tak.
On si to uvědomuje. Jemu je to jedno jak kolo od trakaře. Jo, jako prostě on až dospěje k závěru, že tě má plný zuby, tak tě prostě vyhodí z bytu a jako bude si užívat čísla, která si mu přinesla a jako tím pro něj budeš uzavřená kapitola. No. Já to vím, no. Co víme všichni, no. A nikoho z nás to netrápí. A jak jsi to věděl? Adélo, jako to věděli všichni dávno, včetně tebe, to mi nevykládej. Tak blbá nejsi ani ty. Že nemáš prostě kamarády jít kafe ven nebo do parku. Hele, jako upřímně řečeno, Adéla mi jako trochu připomíná Mazgala, jo, jako prostě, který jako řeší šrouby do koloběžky, zatímco jako prostě nad jeho hlavou visí Damoklův meč, já nevím, jakých daňových úniků a exekucí a čeho všeho možného. Jako prostě Adéla tady podle všeho reálně čelí jako kriminálnímu vyšetřování a jejím klíčovým problémem momentálně není, že jako když jí René vyhodí, no tak jako cesta do cely předběžného zadržení je vlastně best case scénario. Jo, jako ona tady řeší, že nemá s kým jít na kafe a že René, který ji než využívá, je tak hrozně necitlivý, že to nechápe. Prostě se ou, Adélo, tyjo, pozor, taková ošklivá slovíčka. Já myslel, že když zrovna nezabíjíš domácí mazlíčky, tak seš family friendly. On, že se zavře do studia, je na telefonu, nebo něco řeší, nebo jde pryč ven a já tady sama. Adélo, jako, kdybych měl doma takovej žebřík, jako seš ty, tak neudělám nic jinýho. Jo, jako prostě, buď ráda, že jako, tě prostě nezavře do komory, aby měl pro sebe zbytek bytu. Jo, většina rozumných lidí by o tom v této fázi vašeho vztahu jako velmi vážně uvažovala, bez ohledu na to, že je to trestný čin jako v sazbách na tvrdo. Kouknu a vidím to na tobě. Jako, prosím tě, co na Adéle vidíš, ty, jako, já na Adéle obvykle vidím věcí, ale jako teda samota to úplně není. Možná trošku přeneseně, v takovém tom smyslu, jako kdo by se chtěl bavit s takovouhle brokolicí. Protože víš moc dobře, že všichni na mě zveřejní konverzace, všechno, proto já už se bojím někomu psát. To se bojíš zcela správně, Adélo. Gratulujeme a posíláme klíčenku a pozdravy od Chocholouška. Nemáš komu se svěřit. A já toho teď využiju. Tam bohužel není, ale mělo bejt. Vždy, kdyby se dozvěděl, že si s tebou píšu, tak by bylo halo. Nebylo. Já myslím, že Renému by to bylo úplně ukradený. V pohodě, nechám si to pro sebe. Děkuju. Není zač, doslova. Já prostě nemám nikoho, nemám peníze, nemám nic, musím tady být. Jak říkám, Adélo, je na čase, že jsi s tou uvědomila. A já nechci zase bydlet sama. Nechceš, ale budeš muset. Jo, jako best case ve tvém případě je, že budeš bydlet. Jo, jako klást si takové podmínky, jako že to nemá být sama, je ve tvojí situaci jako dost rozežranost. Přetvářit se na streamu, že je všechno v pohodě, že mám happy náladu, to není jednoduchý. Adélo, pro tebe není jednoduchý se přetvářet na streamu? A co jsi dělala poslední 4 roky? Pletla věnečky z pampelišek? Asi těžko, na to si moc levá. Protože naposledy, jak si pouštěl nějakou tu moji hlasovku na streamu, to se mi nelíbilo. Naštěstí, Adélo, jako prostě vše je odčiněno. Jenom na tebe líknula celá tahle konverzace. Stejně tohle jsem všechno věděl, tušil. Hele, já vím a tuším věcí, poté co se je dozvím, že by si se nestačil divit.
Já jsem včera uvařila, on mi řekl, že takhle sem letý maso nedělá a že to jíst nebude a dala mu jídlo sousedka. Hele, vzhledem k tomu, Adélo, že drtivou většinu tvých kulinářských výtvorů bych se bál i spláchnout do záchodu, aby se ten ubohý záchod nesebral a nešel mě žalovat do Hágu. Je to celkem pochopitelné. Ještě pouštíš ty písničky, tak tu brečím. Adéla, smutný písničky, tyjo. Bolestivá záležitost. Nebreč u písniček a hledej práci, ty slepice. Místo, aby byl rád. No on je rád. Počítám, že je rád za takovejch 1500 až 2000 denně. No. Jsem to tak, že v hajzlu. No to seš. Nemám nikoho. No to nemáš. A špatná zpráva na závěr téhleté myšlenky ani mít nebudeš. Až skončí stream, můžeme si zavolat. Po ničem jiným netoužím, Áďo. Normálně prostě ty jo. Konverzaci, kterou můžu líknout, už si mi dala. Jo, jako teď si prostě ještě zavoláme, aby to bylo úplně dokonalý. A nebo možná taky ne. Třeba na to jenom peču. Jsem úplně v háji. Jsi, byla jsi a budeš. Já myslel, že když se k němu nastěhuju, že se to třeba změní, že to bude dobrý. Ano, Adélo, protože přinejmenším u tvého posledního partnera, krásného Pepka, jsme viděli, že když jsi se k němu nastěhovala, tak se všechno změnilo k dobrýmu a bylo to vlastně úplně Gucci all right. Tahle konverzace je prostě mezi náma dvouma. Jak se to říká anglicky? Just between you and me and the lamppost. Jenomže jako bohužel lamppost byl v tomhletom případě jako trošku riglej KGB, jo? Jako v tom vtipu. Víte, jak poznáte, že vás odposlouchává KGB? No, podle toho takhle tlustýho kabelu, co vám vede z okna k tomu generátoru, který stojí před barákem. Ale jsem psychicky prostě úplně pořád jenom brečím teď. Neboj, Adélo, brzo přijde čas, kdy brečet nebudeš. Protože tvoje spolubydlící v azylovém domě to bude tak že tě za to budou tak dlouho bít, až ti to dojde. Já taky na tom nejsem dobře, víš? Ale budu, až líknu tyhle ty konverzace. Jak to, zlato? Vždycky se dá vše vyřešit, To se mi snad jenom zdá. Adéla! Někomu vysvětluje, jak se vždycky všechno dá vyřešit. Normálně prostě tyjo... Zavolejte architekta, že má ten Matrix nějakej buglej. No. Ale ne, ale u mě ne. Jo, takhle, aha, rozumím. Jo, jasně. Adéla je takovej ten typ, který ti vždycky dovede dobře poradit. Přesně v duchu, ať jedí koláče. Jasně. Já mám taky špatnou pověst. Líknutí Adélinných hlasovek ti v určitých společenských kruzích pronikavě vylepší. A v určitých zase zhorší, no, ale jako koho zajímají jako prostě reakční kanály, které ještě úplně nezblbly s Adély. Prostě jsme tu jak dva spolubydlící, kdyby se dozvěděl, že si s tebou píšu, aby byl průser a ty to moc dobře víš. Ano, vím to moc dobře a je mi to úplně jedno. Sakra, vždyť já nejsem až tak ošklivá holka přece. Jsi nádherná, Adélo. Já bych teda neřekl, že jsi ošklivá holka, jo, jako já bych řekl, že jsi ošklivej ghoul, ale jako to je hodně otázka definice. Že jsem viděl horší, ale ty byli v rakvi, takže se nepočítaj. Jak horší? Hlavně poměrně silně zaváněli jako schnilý maso. Jakože nejsi úplně ošklivá. No to nejsi, jenom relativně. Ve srovnání například s koňským zadkem? Ne, lžu. I tam je to bída. Děkuji.
No není zač, no. Opět a znovu. Že nemám skoro žádný prsa, to je kvůli té operaci srdce. Hele, Adélo, je super, že si na všechno, včetně jako svojí fyziognomie, dovedeš najít výmluvu. Ale realita je taková, že to nás nezajímá. Jo, jako prostě, prostě vypadáš jako silně nepovedené osmileté dítě. A jako kromě specifických jedinců, které asi přitahuje právě tohleto, tak prostě jako opravdu nejseš mainstreamovej ideál krásy. Asi, jo? Že si to dovedeš rozumově zdůvodnit, je pěkné a k ničemu. No. Prsa nejsou všechno? No to ne. Kromě toho má Adéla taky pěkně hnusnej ksicht. A prostě nevím, co mám dělat. Najít si práci. Když do toho se ti nechce, no, chápu. Nemám nikoho, komu bych se svěřila, nebo tak jsem úplně sama. Svěř se svým internetovým přátelům. Není spolehlivější způsob, jak zvýšit svoji popularitu. A už to nedávám. A to počkej na to nejhorší, co teprve přijde, nebo pravděpodobně přišlo před nějakýma 5-6 hodinama. Celý dny být zavřená v bytě, to taky není dobrý. Být celý dny zavřená v autě, ti bude vyhovovat lépe? Já pevně doufám, že ano, protože přesně to je tvůj osud. Protože jeho sousedka mi vyhrožuje, až mě potká, že mi rozbije hubu. Hele, tento problém už je momentálně vyřešený. Sousedka jako ztratila motivaci. Když si z kvartíru pryč, už si zoufala. A já to pořádně pomilkuju. Tam opět chybí. Dobře, OK, tohle bylo trošku pokrytecký. Nemilkuju to vlastně o nic, no jako o nic míň, než ten člověk, který ty hlasovky líknul. To zase ano, jo, jako já jsem nelíknul konverzaci, ve který jsem 15krát slíbil, že je přísně důvěrná a ven se nedostane. Takže jako ano, jsem o něco menší zrůda. Já vím, že jsem k němu neměla jezdit, no to neměla, no. Jako hele, v těch Mikulášovicích si na tom technicky vzato byla lépe. Jo, jako tam si mohla kempit na zahradě u nějakých divných týpečků, který teda nevím, co s tebou dělali, a upřímně řečeno se mi přitom trochu zvedá žaludek, protože jako tyjo, to je grupáč, že lidská stonožka je proti tomu jako románek pro dospívající dívky, ale zase na druhou stranu jako nepršelo ti tam za límec. A to se ve tvým případě počítá. Jenže v těch Mikuláčovicích já neměla lednici, pračku, nic, co jíst, byla jsem tam v... No, hlavně, že tady si na mnohem lepších místech, konkrétně na ulici. Jo, jako absolutně skvělý. A prosím tě, jako pod mostem lednici a pračku máš? No, protože jestli ne, tak jsi úplně nepolepšila. A aniž bych si chtěl hrát na proroka, tak bylo poměrně zřejmé, že to tak dopadne. Protože u tebe to vždycky tak dopadne. Tak si vydělej pro sebe, udělej si zadní vrátka. No jo, ale to by Adéla musela makat, kámo. Jako pláčeš hezky, ale na špatným hrobě. No. Jenže ten TikTok mi ty peníze nedá a jsme u toho. A YouTube už nevydělává, pokud kdy vydělával. Jo, jako prostě já myslím, mě by zajímalo, jestli někdo reálně viděl Adélino AdSense. Jo, jako jestli prostě máme nějaký důkazy, anebo jestli je to postavený víceméně na Adéliných tvrzeních, ale jako prostě těch 30 tisíc, co Adéla tvrdí, že jí vydělával YouTube, je podle mého názoru těžce mimo realitu. Jo, jako prostě za prvé, na to, že tam měla 660 tisíc odběratelů, tak ty čísla na jednotlivých videích jako nebyly žádnej zázrak. Za druhé, jako prostě jedno video týdně, to jako prostě opravdu není, tyjo, jako kanál, který jede jak dráha. Za třetí, jako prostě
polovina, jestli ne dvě třetiny videí, byly pod monetizační délkou. Já to nechápu. Adéla podle mého názoru jako vůbec nepochopila, že jako prostě dlouhé video rovná se reklamy. Jo, jako ona byla schopná nahrát video, který mělo 7 minut 55 vteřin. Jo, jako o 6 vteřin netrefila tu monetizační délku, což mě vede k závěru, že vůbec netušila, že něco takového existuje. A za třetí, jako na mě to působilo dojmem, že Adéla prostě jako na třetině videí má žlutej dolar a jako na druhé třetině videí má tu monetizaci zapnutou, tak nějak jaký zrovna pat prst na displej, když to video nahrávala. Jo, jako prostě úplně random to podle mého názoru bylo. Takže jako nemyslím si, že ten Adélin kanál někdy jako vydělával takovýhle peníze, ale pakliže ano, no tak dneska je to dávná minulost. Jo, jako dneska je to vlastně o to horší, protože jestli ten Adélin kanál tehdy ty peníze vydělával, tak dneska z toho Adéla bude doplácet daň a tu daň bude doplácet z těch nula peněz, který ten kanál vydělával teď, jo? Takže jako, jestli ten kanál někdy jel bomby, tak vlastně tím hůř. No. Už nevydělává a už teď řeším součetní daně na splátky, protože na to nemám. No? A určitě to bude jenom lepší, Adélo. Hele, domluv si splátkovej kalendář, který nejsi schopná dodržet, což je ve tvém případě jakýkoliv splátkovej kalendář. To je podle mě to úplně nejlepší, co můžeš udělat. A hlavně si nezapomeň koupit nějaký hrníček ve Starbucks, protože ten tohle za tebe vyřeší. A musím zaplatit červené srpen poplatky. Tudududum. No. Já třeba, když jsem do tohohle všeho šla, já ani nevěděla, že má děti, nebo že byl někdy ženatý. No dobře, tak tě na čísla zneužil jako prostě rozvedenej s dětma. A co má bejt? Jako, chtěla si s ním zakládat rodinu? Jo, moment, já zapomněl, chtěla, ale to je tvoje chyba, ne jeho. Jsem prostě pitomá. Já jí. Jo, hele, moje řeč, brácho, líp bych to neřekl. Já jí tohle vystihuje jako velmi přesně. Jsem prostě pitomá. Ne, Adélo, nebuď k sobě tak tvrdá, hele. Jsi absolutně skvělá. Jen to na tobě není poznat. Měla jsem zůstat radši ve srčkách bez jídla. No, jako, jak říkám, myslím si, že u těch týpečků na zahradě si na tom poněkud paradoxně jako nebyla zase tak zlé. Protože teď fakt celý den každou chvíli brečím. A to počkej, až budeš brečet jako prostě celý dny. Nemám chuť do života. To je to poslední, co bych ti, Adélo, vyčítal. Já bych jí na tvém místě neměl už tak třetí rok. A to bylo v době, kdy se ti oproti současné době teda sakra dařilo. Protože teď fakt každý den každou chvíli brečím. Každý den každou chvíli, skoro jak haiku. No, ale jako jinak prostě opět jako ne, že by to u Adély bylo něco tak mimořádného. No, nemám chuť do života. Neměj. Za těchto podmínek to není dobrý nápad. On ti nedává peníze? Jako ještě jí bude dávat peníze, kvůli kterým si ji přitáhl domů. Jako je snad blbej? Ne, ani bych si je nevzala. A pozor, tyjo, normálně Adéla má svoji hrdost. Jo, jako ona sice kouřila bambány na Dobříši a jako úplně klidně to přiznala na streamu. Ona sice je člověk, který jako když protekl, tak to během 20 minut věděla celá česká influscéna, ale jako peníze by si nevzala. Zajímavý, že okrádat invalidů jí problémy nedělalo. Prostě internet se to nesmí dozvědět, jak to je. Jak si, abych tak řekl, nevím úplně, jak přesně to popsat, právě se stalo.
a přetvařovat se na svým to taky už není jednoduchý, nejradši bych se tam rozbrečila. Tak se tam rozbreč, víš, jaký to bude mít čísla? Hm? Chápu, já to vím. Hm? My teď už taky. Zatím znám to, poznám, jak se člověk cítí. Normálně ty jo, empatie sama, hele. Ale ty hlasovky teda jako s dovolením i tak líknu. On si neuvědomuje, že kdyby lidi věděli pravdu, jak to je, tak by ho všichni se... Co? Co to bylo za konec videa? No, dobře. Jak to je, tak by ho všichni asi sepsuli, nebo jako prostě asi chápeme kontext. Neměli rádi. Jako hele, Adélo, upřímně řečeno, na každýho tvýho partnera líknula nějaká špína. Že by je internet nějak cancelnul, jako úplně si nemyslím. Jistě, že jim ty čísla nevydržely, ale oni jim nevydrželi proto, že jako prostě ty lidi byli bez tebe absolutně nezajímaví. Jo, jako ne proto, že by je někdo cancelnul. Neměl důvod. Jakkoliv ty lidi neměli tvoje partnery rádi, tak tebe vždycky nenáviděli víc. Jo. To je, myslím, celkem námět k zamyšlení, ne? Ale já se teda obávám, že ty na nějaký velký zamýšlení teď nebudeš mít úplně čas, no, to je na tom trochu hloupé. Ano, a s touhletou bombou musíme skončit. Díky, že jste se dívali. Dobrou noc. Děkuji všem, kteří jste dokoukali až sem. Poprosím vás lajkovat, odebírat, sdílet, mrknout se na členství na tomhletom kanále, případně na donate, případně přijďte odpoledne k nám na stream, večer k nám na stream. Veškeré potřebné údaje k tomuhle tomu všemu jsou dole v popisku. Mějte hezký den a kapibaru. Cicero v botech nemá vložky. Cicero, to je pražská modla.